pendant 13 jours, en France, on a fait le tour du désordre et des passions, de la disproportion de notre temps qui court. Voilà pendant 13 jours. On a fait l'amour sans oublier un instant que pendant tout ce temps les jeux suivaient le cours. Všichni jste víte, že Helenka naspívala tuto CDčko a DVDčko ve Státní opeře a měla o sebe tyto úžasné hosty, které má dneska tady. Já bych jí předala mikrofon, aby vám o tom řekla něco více a dávám jí první otázku. Helenko, jaký máte z toho silný pocit, ty nejsilnější? Tak hlavně jsem ráda, že to bylo letech tenhle projekt, že je na světě, protože jsem se ani nedoufala, že tomu dojde. Takže jsem velmi ráda, že firma EMI a potažmo tady je to čandrle, že se rozbudí, že to posvědají. Takže mně se splnilo skutečně obrovitý sen a já jenom doufám, že budou diváci i posluchači spokojeni, protože vlastně bych řekl tři tisíce, která byla opravdu velkorysá. Jednak CD, které jsme natočili vlastně všechny písně z toho koncertu ve studiu a podobně, doprovází Bratský symfonický orchestr, který řídí František Trs, aranže obstarával a veškerou vlastně produkci Dan Havel. No a hlavně tam mám báječné hosty, kterým budu hned řeknu, co ještě na sebe obsahuje. Pak trojka, je to tedy jedna dcera, pak DVD, to znamená záznam z celého toho koncertu, který jsem konal do Státní opeře. A zároveň takové jako luxusní vydání digipack, kde jsou obsaženy oba ty masiče, to znamená studiové nahrávky a živý koncert v jednom. Jiné mějí hosté, jak jsme zaznamenali, jsou v tomto koncertu Báda Masiková, které si nesmírně vážím, někde tady se Báda zapíšla. Zatím musíš, zatím mačeji, které si velmi vážím jako zpěvačky a jako mé dlouholeté kamarádky. Pak samozřejmě muži. Já budu jmenovat nejdřív ty, kteří tady nemohli být. Byl dvorský operní pěvec Vladimír Bolt z Berlína, ale máme tady Mariana Vojtko, který zpívám krásný duet, vlastně se všemi byli mými přáteli. Peťa Kolář. Bohužel jsem musel omluvit Jirka Koroní, který má dneska důležitou zkoušku a čtyřtek se technika opět vystupuje. No takže to je asi tak jako obsah, jinak co se týká písní, jsou to muzikálové a filmové melodie, vlastně jak světové, tak i české produkce. Zazní tam samozřejmě ty nejkrásnější muzikály nebo písně z muzikálů, jako jsou Kočky, West Side Story, Mínici, Phantom opery.
ale uslyšíte tam také filmové melodie, například z filmu Dirty Dancing nebo Všímně smutná princezna, American Gigolo, děkuji za vlasy, hair, tak on se celá medlí. Takže to jenom teď kostce, si to takže pustíte, tak nevíte tam možná i některé, které jste vznali. Takže to je asi tak v kostce všechno. Ráda bych poděkovala také producentovi a vlastně všemu, který mi tento projekt nabídl, a to je pan Vítr, Richard, nevím, jestli je tady přítomen, a jeho vlastně agentura Bonard ve spolupráci s agenturou MM Praha. A abych ještě doplnila, protože teď jsem také blikla a vidím Eduarda Krčvara, tak bych ráda i vyjmenovala, ahoj, vyjmenovala velikáně naší populární hudby, co se textu týká, Eda Krčvar, Zdeněk Borovec, koho to tam ještě Pavel Vrba, samozřejmě. Takže opravdu myslím si, že je to velmi luxusní společnost. Zdravím Františka Drse, našeho dirigenta celého projektu, tak jsem ráda, že jsi přišel, díky moc. No a já myslím, že se můžeme odebrat k pokřtění. Já bych ještě něco prozradila. Máme tři s takovým podobný věci. Ta jedna je, co jsme Račice? No to jsme Račice. To jsme, a pořád. Ta druhá je, že děláme ty nejlepší okurky. Vy jste teda lepší jako já. Že vy máte první místo. Můžu říkal okurka. Já budu jen povědět na druhý místo. A za třetí, ve volné chvíli si užíváme taky lahodního vína Pinot Grigio. To bych řekla, to jsou tři značky. Ale já jsem taky ráda, že vlastně tento prostor, díky věře, nám byl poskytnut a děkuji také majitelům této kavárny, že jsme vlastně se tady mohli objevit, takže děkuji. My děkujeme taky, že jste tady. Zapomněla jsem na nikomu. Je tady fanouškovský klub váš, je tady milion lidí, který známe i neznáme. Já si myslím, že je to tak v pořádku, protože tento čest je nejenom pro tvůrce celého projektu, ale i pro fanoušky a pro lidi, kteří jdou kolem. Takže pustíme se asi do toho křtu. Já bych byla to. Jsem taky zapomněla na Eduarda Zubáka, který je vlastně tanečním solistou v tomto koncertu. Tam je nám Mála, tak jsem ráda, že se dorazil. Ivanka Mála, všichni jsme si velmi dobře rozuměli. Byla to vážná nálada v divadle a moc jsem ráda, že opravdu, že tento projekt je tady. Tak šampaňsku máme. Tak, Marianko. Řekněte mi start a jak to prášku to bude. Počkej, jak se něco řekne, ne? Já jsem taky to mám něco říct. No, vidíte to. Tak ještě se máš třeba. Já jsem potřeba. Dobrý den, krásný den. Já taky zkoušu říct. Tak já začnu. Dám mu ještě nozor, tak pro ně to řekni. Tak to řekni, Rizma, co to neřekni lidi. Začni. Máš pravdu, začni. Dobře, tak. To, že Helenku miluju, tím se neskrývám mnoho let, je to opravdu člověk, kterého si nesmírně vážím a moje nejoblíbenější zpěvačka, můj veliký vzor a pro mě velkou ctí, že dneska můžeme být kolegyněmi a kamarádkami, protože o tom se mi v životě ani nesnilo. A vždycky, když jdu s Helenkou někam zpívat nebo se takhle fotit, tak vždycky mám trému, jako když jsem byla malá holka, protože vedle Helenky je vždycky každý úplně
lehce přehlednutelný, protože Helena je krásná, vysoká, chodí krásně oblečená. To se nás vybralo za kmotry. To se nás vybralo za kmotry, jak říkáte. Já to ani kloboukem nedolně. Takže prostě pro mě je to krásný den a krásný svátek, že tady u toho můžu být. A Helenko, věř mi to, mám tě moc ráda. Hezky jsi to řekla, teď já. Já si říkám, že hodně ženských pohromadě to vás nepustí potom ke slovu. No tak teď už. Takže ještě jednou krásný dobrý den. A já jsem chtěl říct, že je to dva roky, co ten koncert proběh, i přesto, že proběh nějaký záznam v televizi, tak si myslím, že je strašně moc lidí, kteří to ještě ani neviděli a neslyšeli. A tím bych doporučil, udějte si tak 2 hodinky času, sedněte si do křesla, udějte si dobrou kávu, vytvořte si iluzi státní opery a snad poslouchejte si do těch překrásných melodií a bude vám dobře, tak jak bylo v něj, jsme to poslouchali. Takže, já děkuji, protože ty si mě teď tady nechtěl pochválit, protože všechny ty melodie jsem vlastně vybrala ty vlastnice a to, co vytáhnu trošku. Ale tím, že jste řekl, tak jsem potěšena. Děkuji. Tak a teď to teda... Ještě někdo? Vysoký plán, vysoký plán. Já děkuji tady malému Stačkovi, zdražení do Stačka. Že mi to umožnil. Ale má krásný kolu, tak já se trošku z toho, aby jsme byli spolu vysoký. A samozřejmě bych chtěl poblahopřát Helence, aby se to krásně poslouchalo a všem se líbilo. A velký patří i za ten krásný důvod, který mi naspívají a který si dovolím tvrdit, že je hezčí a nejhezčí, než tady, když zpíval tenhle důvod. Takže děkuji ještě jednou. Já tě fakt ustříkám, jo. Teď bych teda strašně ráda já poděkovala Helence a vůbec Martinovi a celému týmu, že mi umožnili tuto věc zprostředkovat a přeji, ať se ty cenička prodaly úplně nejvíc jako ty koncepty. A těším se na Lucerno na 22. prosince. Já bych ráda Helenkou jménem Věra Vatovský nám předala květinu. Omlouvám Vladimíra, protože musel opravdu naprosto neodkladně na Slovensko, že se tomu času měl pomoc do praktiky toho bylo. A určitě se chtěla říct, že je nám a já si myslím, že by to měl zakončit úplně hlava rodiny, nevím, kdo je u vás, jestli jste vy, nebo pan Martin. Přetahujem. Tak si to dobu. A ještě bych chtěla teda upozornit tady fotografii, že tady jsou nádherný dorty, které byly pro Majku tady vytvořeny. A speciální dorty tady ta HVčko. To jsem měla do půlnoci. Takže já jsem první řadě poděkovat, že jste přišli. Ve druhém řadě jsem se vás chtěl zeptat, jestli máte všichni dostatek místa, protože koncerty jsou trošku pro mě vyprodaný, jak píšou dnesku. Ale hlavně, co jsem chtěl udělat, tak jsem chtěl říct jedním jen, že já jsem tady v tom šoubu více než 10 let a ještě jsem nezažil tak fantastickou spolupráci s vydavatelstvím, jako se mi to stalo s firmou EMI. Moc krát děkuju. Já bych se připojila a ráda bych na Hradce Počadrnové poděkovala za opravdu naprosto profesionální přístup k celému této záležitosti. A zároveň bych chtěla udělat takovou malou pozvánku, nejen, že tady vychází toto CD DVD, vyšla v nedávno také knížka, která se jmenuje Každá tam potává svůj dnes. Že už jsou za námi a že tady budou jenom samý příjemné věci. Čekáme na Davidel. A v Lucernu ještě vystoupí dva Italové, David Martinovi a Andrej, s kterým jsem naspívala takovou píseň Ramazzottiho, nádhernou, folkonelskou a i v Torinu jsme natočili videoklip. Takže to je asi tak všechno z informací, které si myslím, že byste měli vědět. Takže já jsem ráda, že všechno probíhá v pohodě a těším se na vás.
to můžu prásknout? Ano. Že chci něco prásknout. Já to chci prásknout. Já jsem na všech fotkách jenom s chvastem. Udělal těch malej. Děkuji. Ne, nebojte se, tak už jsem decentně. Můžu vystřelit? Nevystřelit. Vem to polivá? Tohle polivá. Ještě bych chtěla podotknout, že sponzor křtu je také moje. Vidíš to? Je. Ale oči na nás. Malinko je. Thank you.
Jsou tady prodejny i DVD, i CD, takže prosím.